320 takovýchto krabic v kartotékách národních výborů obsahuje veškerou evidenci obyvatelstva Gottwaldovského okresu. Kromě jiného se z nich čerpají podklady pro seznamy voličů. Ovšem tímto manuálním způsobem už jenom pro kameru, protože v okrese Gottwaldov dnes volby připravují úplně jinak. Nám se v podstatě podařilo v loňském roce za pomocí podniku Gottwaldovského okresu zabezpečit nahrávací celou registru občanů na magnetický disk počítače EC1025, který pracuje v kancelářských strojích v Gottwaldově. Po rozšíření adresy o čísla volební obvodu a volební okrsku v celém okrese jsme zabezpečili po dohodě s civilně správním úsekem ministerstva vnitra vyčištění všech seznamů voličů a legitimačních lístků pro všechny městské a místní národní výbory našeho okresu. V okrese Gottwaldov už tedy odpadla téměř veškerá administrativní práce s přípravou voleb. To se děje v Československu vůbec poprvé. Informace v počítači pravidelně aktualizují a využívají i k dalším příležitostem. Jak vidět, na Gottwaldovsku nepromarní jedinou příležitost k využití mikroelektroniky a to je také nejlepší cesta k jejímu rozvoji.